Já jsem si zapomněl hodiny, ale je přesně něco před 9:00. A když vám přijde pozvánka od Porsche, že máte v 9:00 být na místě určení, no tak se neptáte, tak tam prostě jste. Přátelé, vítejte na Porsche Road Tour 2022. Dneska to bude spíš takovej vlogísek než relevantní test plný údajů, zjišťování a dat. Ale když vidím ten line-up a speciálně tohleto zelený turbo, tak si myslím, že ten den bude plnej velice barevných zážitků a že si to všichni společně užijeme. Ježiš, to je dobrý, Ježiš, to je dobrý! A protože nejsme žádný troškaři, tak začneme rovnou z ostra tím nádherným zeleným autem. Který mimochodem, já jsem jezdil klasickou 992, jezdil jsem i nějakou 4S-kou, ale turbo bude poprvý, takže si jenom řekneme nějaký první dojmy, ale samozřejmě nejsme na závodním okruhu. Je to hlavně užít si pěkný den v opravdu hezkých autech. A to se povede. Jenom ještě krátký technický info, než vyrazíme. Tady máme k dispozici 580 koní, což v porovnání s předchozí generací je dokonce u toho základního v uvozovkách turba vejš, než bylo kdysi dávno Turbo S. A zrychlení z 0 na 100, tak to je opravdu na úrovni 3 vteřin, přátelé. Je to strašlivě rychlý auto a ještě impozantnější než ten samotný výkon jsou brzdy tohohle turba. Vepředu jsou karbon keramický kotouče o průměru 410 mm, vzadu jsou potom brzdy o průměrech 390 mm. Můžou být tak velký právě díky skvělému rozložení hmotnosti a díky tomu, že 911 v současnosti má motor nad zadní nápravou, ale pořád je vzadu. A v momentě, kdy si to auto kleká pod brzdama, no tak jsou zatížený obě dvě nápravy prakticky rovnoměrně. Velká část cesty s novým turbem za námi a já opravdu můžu říct, že to auto je ultimátní GTčko. Když je cesta volná, nám vpředu říkají instruktoři, jestli náhodou tam něco není, nejede, takže víme, jezdíme bezpečně. Když na to trošku šlápnete, na té okresce okamžitě jedete nemyslitelnými rychlostmi, ale stabilita toho auta a způsob, jakým zpracovává cestu, dokonce i ve sportovním režimu, když ten podvozek máte, jezdíme tady někde, teďka... Pardon? Teď to přesně instruktor říká, že jedem po opravdu rozbitý cestě, rozdrncaným asfaltu, jsou to pomalu schody. Mám tam sportovní režim podvozku. A to turbo, to nádherně sežehlí. Aniž bych přicházel o kontrolu nad autem. Je to něco, co starší 911 neuměli. A na rovinu můžu říct, že použitelnost toho auta samozřejmě vzrostla. Ale u téhletý verze absolutně nepřicházíte o všechny ty emoce, které člověk od turba čeká. Pořád je to skvělý daily, jenom s takovou tou šílenou dávkou koření navíc. A z dynamických mladých jedinců přesouvající se krajinou v zeleném prskoletu, který teda na rovinu, já vím, že už mi bude chybět, se z nás stávají manažeři, kteří jedou na schůzku. Základním Cayennem, tak jsem zvědavej na těch 340 koní. Takhle na první dojem je to moc hezká specifikace toho autíčka. Hop, drive a jedem. Šup, dělej, honem, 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 honem. Skok z toho auta, kde sedíte skoro na zemi, do obřího paneláku je vždycky velice vtipnej, ale vtipný je taky to, že pravá strana toho auta je prakticky stejně daleko u toho Cayennu jako v tom turbu. A zvlášť na té okresce druhé třídy v tom krásném zeleném autě si opravdu musíte dávat bacha, kde máte ty pravý kola. Je to opravdu velký auto. Ježiš, to je měkoučký krásně. Ježiš, to je krásně měkoučký, to je měkoučký. To se jede jako v peřince. Úroveň podvozku střední, ale můžeme si to ještě tady takhle pohrát, dáme si to nízkou.
pořád budeme hodně vysoko. Úplně v klidu, dáme si podvozek na sport. Dáme si to do manuálu. A trošku to projedem. To funguje dobře to auto? Naprosto jako přirozeně. A nepůsobí vůbec těžkopádně. Protože si jako nezalehává na ty vnější kola. Ale je pevně opřený krásně. Hele, šup. No jo, Porsche řízení. Zaber tady ty hodiny, to Sport Chrono, jak vypadá v tom Cayennu úplně jinak. A je tam nádherný mechanický kompas, který kdykoliv takhle otočím autem, tak se takhle normálně otáčí. Podívej se, počkej, teďka tady bude křižovatka. Projedeme, otočíme se trošičku směrem na východ. A kompas, slevy. To je super normálně. Kdo by taky potřeboval v základním Cayennu stopky za okruh, že jo? Jenom taková kratičká rekapitulace dojmů z Porsche Cayenne. I když je to základní model, to auto je neobyčejně pohodlný, je neobyčejně příjemný. A když si tady vypnu sportovní pružení, dám si to do komfortu, tak mě absolutně nic neruší. A já bych to auto shrnul jako příjemně strávený čas, který ho prostě a jednoduše nelitujete. A i když to není samozřejmě nějaký motorsportní zážitek nebo něco podobného, tak jako auto, kterým jezdíte po schůzkách, po republice a tak dál, je možná zbytečně velký, souhlasím, ale je doopravdy velice příjemný. Tady leje. Fuj. Cesty páně jsou někdy nevyspytatelné. A to vypnu. A počasí, tak to se zdálo, že je s náma, a teďka se z nás dělá trošku šouvky. A tak tomu patří, aspoň je větší zábava za tím volantem. Tamhle před náma stojí Porsche Taycan Turbo S se zalepenými okny. Proč? Porsche svýmu systému kamer věří natolik, že si troufnou tvrdit, že tamhle bude slalom a my jsme schopní ho projet jenom pomocí těch kamer. Myslím si, že to bude docela zábava, tak se na to pojďme mrknout. Ježíš, to je divný. To je normálně, když jsme si neodklidili sníh z čelních a pojďme. Přesně tak. Není potřeba ani stěrače. To asi ne, no, to je pravda. Sluneční brýle se tady nasazovali. Není potřeba. Tak, jenom aktivujeme vlastně kameru, soubnete mi na brzo, prosím. Jasně, jasně. Tak, vlastně zpátečku aktivujeme kameru. Tak, jasně. Teď tam máte neutrál, jo. Na této kameře vidíme vlastně průjezd mezi těma skužilama, budeme si hlídat zprava zleva. Tady na té druhé kameře máte cestu, jo, zase vidíte před sebou. Vidím, vidím, jasně. Jo, takže nasměrujeme na tu branku, projedeme brankou, doprava, doleva. Tak můžeme vyrazit? Můžeme vyrazit. A trochu rychlejš, ne? Já bych jako klidně jel rychlej, ale já jsem si nevzal dioptrický brýle. Mám videohra trošku, no. A musím jako koukat pořádně. Hele, ale fakt se to jako dá normálně. Je to dost divný pocit teda. Jo, jo, jo. Je to jako mega divný pocit. Je trošku zavřená tady to. Jasně, super. Trošku se nadinem, kousek, zeď, off, boom. Jasně. Do garáže už mířím. Tak, přesně tak. No, už mířím do garáže. Je super ty navigační čáry, jako jak opravdu ukazují šířku auta. Ja. A jak člověk doopravdy jako přesně ví, kam pojede to auto. Tak jo. Dobroš, takže mise splněna. Teď to bude horší část. První dojmy po přesednutí z Cayennu do Macanu. Omlouvám se, to samotné přesednutí bylo tak rychlý, moc jsme vám ho nenatáčeli, protože tady pod ještědem neuvěřitelně leje. Na rovinu, tohle auto je pocitově takový daleko víc čiperný. A on to nebude jenom pocit, ale ten rozdíl ve hmotnostech mezi Cayennem a Macanem, navíc tohle je S-ko, takže taková trošičku přiostřená varianta základu, tak ten je prostě znát. Jako přilnavost nebo míra gripu toho auta tady je jako výborná, na rovinu, výborná. To
tady mimochodem chybí spousta lesa, koukám. No, nahoře. Hodně lesa. Hodně lesa, přesně tak. No. Výsledné dojmy z Macanu S po českých okreskách, asi ze všech těch aut, které jsou tady, je tohle nejmíň Porsche. To ale neznamená, že je to špatný stroj. Musím říct, že ten motor má příjemně lineární křivku, nahoře jede opravdu hodně, těch 380 koní mu jednoznačně věříte a ta čtyřkolka dokáže na těchto naklouzaných podmínkách najít překvapivě hodně přilnavosti. Takže i když z nějakého vracáku vyjíždíte a přidáváte a řeknete si jo, tak teď už to bude tak jako, možná to i klouzne, tak se vůbec nic nestane a ten Macan frčí ven. Takže takovej skvělý allrounder na každý den a myslím si, že jako Porsche třeba pro nějakou drahou polovičku, asi ta ideální volba. A jsme na Ještědu. A tady, ježiš, ta Panamera má úžasný zvuk. Já se na ní po obědě už fakt moc těším. MBN, Reso s Origo značkou. Můžeš. Přesednutí do Panamery GTS. Za mě jednoznačně. Zatím asi největší překvapení dne, a protože Taycan na Turbo S už známe, tak u toho nejspíš zůstane. Poslechněte si zvukový projev toho auta. To je neuvěřitelný. To je takový velký zvířátko na silnici. Pocitově taky, je to opravdu obrovský kus auta. Ale ten osmiválcový bariton vás takovým způsobem uzemní, že vás v tom autě opravdu hned na první dobrou baví jezdit. A musím říct, že k překonávání dlouhých tras, když vyloženě už nejste takový ty mladý, bláznivý lidi, který potřebují nutně tu 911, to já ještě jsem, tak tohle auto je jedno z těch nejlepších. Absolutně bez debaty. Jemná vibrace odzadu a vy dokonale cítíte, že to nejsou repráky, že to není audio podkres, ale že skutečně ta vejfuková soustava je tak dimenzovaná a tak hlučná, i přesto, že je to nový auto s filtrem pevných částic, že přesně kvůli tomuhle já osobně mám rád auta. Kvůli tomu, jak to zní, jak to s váma komunikuje, jak to pracuje v těch jednotlivých kvaltech. To je dobrý, ježiš, to je dobrý! A zároveň se člověk musí docela dost soustředit na okresce druhé třídy, aby to auto fakt umístil správně přesně do toho svého proužku. A aby ani nepřejížděl plnou čáru v zatáčkách a využíval jenom to, co má k dispozici. Projev toho motoru je skvělej. To je jeho reakce v momentě, kdy jsme někde v okolo 4-5 tisíc. Odezva na plyn. Okamžitá. Přestože to auto nemá papírově ani 500 koní, tak vlastně víc koní absolutně nepotřebujete, protože máte ten jeho projev. Máte v tom tu emoci. A přestože je to takovýhle ultimátní GTčko pro 4 velký dospělý lidi, vzadu je fakt hodně místa. Tak je to Porsche se vším všude, se vším všude. Pozor kachny. Kachny vpravo. Kachny. Ježiši, to je zábava tohleto. Tohle se jmenuje zábava, přátelé.
Já jsem si říkal, že ten pátek bych možná už nemusel mít pracovní, že bych si tak jednou za čas potřeboval z těch 7 dní udělat aspoň jeden den volnej, protože o víkendu budeme zase makat. Ale tohle přece není práce. Poslední auto z těch 5 dneska na nás čeká. Je to zároveň nejsilnější model, který v tomhletom line-upu je. Je to splašený Taycan Turbo S o výkonu 780 koňských sil. Akorát je teda pravdou, že roadshow se pomalu blíží ke konci, už jsme něco najeli a to auto nemá úplně nabitou baterku. Takže budeme muset sem tam něco pošetřit, aby jsme dojeli zpátky, kam potřebujeme. Aby jsme to měli náležitě ucelené, tak si dáme ještě dojmy z posledního 5. auta. Přátelé, určitě jste na našem kanálu viděli test Taycanu Turbo. To Turbo SO je takových posledních finálních možná 5-3% navíc ještě k té ostrosti toho auta. A musím přiznat, i když před náma je 992 Turbo, kterou já bych vzal všema 10 oproti kterýmkoliv elektromobilu na světě, tak co se týče agresivity toho výkonu, toho nástupu těch baterek, tak to je absolutně nesrovnatelný se spalovacíma autama. Museli byste mít já nevím kolik koní a jak moc agresivní motor, abyste to mohli srovnat a ani omylem by potom takový spalovací auto nebylo schopný jezdit podobně civilně, jako tenhle ten skoro 800 koňový Taycan. Můžete se krásně podívat, jak se Matěj jako snaží držet tu kameru, jo? Jak to skoro nejde. Je to strašlivě, strašlivě agresivní auto. Calm down. Já, my jsme down, pohodě. Mimochodem, všimněte si těch barev, jo. To auto je šedivo vínový. Já nevím, jestli to na té kameře bude dobře vidět, ale kdysi dávno jsme testovali 944 Turbo S. Auto s Trans Axlem, překvapivou porcí dynamiky, krásného výkonu, taky se s tím jezdilo úžasně a to mělo přesně tuhletu barvu. Takových těch klasických osmdesátek, podobnou těm koženkovým sedačkám a všemu možnému a na rovinu. Ty osmdesátky se samozřejmě vracejí, historie se opakuje, trendy stále dokola se taky opakujou a dneska to působí fakt moc hezky. Ještě koukám, jak je na tom dojezd. Tak jenom šup, mrkneme, máme nějakých 15% zbývajících, což vystačí zhruba na 52 km. Ten dojezd reálně není 50, co auto píše, ale je to spíš takových 40, 35, když teďka frčíme po dálnici, ale i ten Taycan to nakonec, i když mu samozřejmě na některých těch místech, kde jsme zastavovali, museli sem tam pomoct, tak to celý den ježdění nakonec zvládnul. Sem tam se trošku něco málo dobilo ze zásuvky a dojede do cíle taky. Myslím si, že kdyby se na něj dynamicky nešlapalo, kdyby se jezdilo trošičku víc hlavou a ne pořád brzda plyn, jak se samozřejmě člověk snaží jezdit, když si to auto chce trošku užít, že by absolutně nebyl problém tu trasu obkroužit, aniž by byla potřeba mu dodávat nějakou tu šťávičku. Ale samozřejmě nejlepší nástroj na jízdu po dálnici daleko, svižně, to určitě není. No tak jo, den to tady docvaknout do Prahy. Myslím si, že to byl den plnej neuvěřitelných zážitků, plnej velice příjemného ježdění na úžasných okreskách, zejména potom v severních Čechách, v okolí Liberce. Sem tam nějaký ten provoz, sem tam nějaký ten deštíček, ale zase o to větší zábava za volantem a vyšlo to teda na jedničku. Tak je to za náma. Byl to naprosto skvělý den, i když jsme ty auta netestovali. Vžili jsme se do kůže VIP zákazníků, kteří obdrží pozvánky na podobnou akci.
a bylo za mě neuvěřitelně bohatý na všechny ty zkušenosti, dojmy, poznatky, přesedat instantně hned mezi těma autama. Je to trošičku něco jiného, než když si to auto půjčíte, pak si ho zase někde za měsíc půjčíte a tak dál. Člověk si něco pamatuje, ale v momentě, kdy má možnost vystoupit, nasednout hned do Taycanu, do Panamery, do Macanu, do Cayenu, zase to promixovat navzájem, tak si všimnete daleko víc rozdílů a daleko víc se vám to celý spojí. Srdce je jasný. 911 Turbo. Největší překvapení. Panamera GTS, jednoznačně. V tom autě zažijete tolik radosti, emocí a tak dále. Myslím si, že to bylo i vidět. No a největší brutalita, tak to je tenhle ten kamarád. Samozřejmě jsme dostali pojeb, ale to tak k tomu jako patří. Máme rádi, když se auta jenom nepřesouvají z místa na místo, ale když se s nima i trošku jezdí, což samozřejmě chápu, že instruktoři nemůžou vědět, kdo zrovna za tím volantem je. Je důležitý především jezdit bezpečně, což myslím, že dodržujeme taky. Klepu na zuby 10x. A děkujeme za pozvání do Porsche. Pevně věřím, že jste si video užili a vidíme se u toho dalšího. Tak čusovka.